A dámy a pánové, čas se naplnil nejenom pro nás všechny tady v Unip aréně, ale i řekl bych pro diváky u televizních obrazovek. Dámy a pánové, před námi je poslední duel dnešního gala večera na Heroes Gate 25. pokračování zde v Unip aréně a bude to titulový zápas o českého šampiona Vako pro Českého svazu Full Kontaktu. Tento duel bude rozhodovat zkušený Petr Balej, Českého svazu Full Kontaktu, mezinárodní rozhodčí nejvyšší třídy. Pojďme pozvat oba dva aktéry do boxerského ringu. Dámy a pánové, do rohu modrého nastupuje v barvách Aplík Muay Thai Praha. Borec, absolvent Fakulty tělesné výchovy Univerzity Karlovy. Muž pyšní se titulem PHDR. Je to šampion České republiky v thajském boxu, účastník mistrovství Evropy. Dámy a pánové, borec, kterého já velmi uznávám, mám ho rád, férovej chlap, Honza Rudy Rudolf. Honza Rudolf, stálice Heroes Gate, který tady má velkou diváckou kulisu, myslím si, že ze všech borců asi největší. Podpora z jeho Aplik Muay Thai neboli Rap Fitness je opravdu velká. Uvidíme, co si Rudy připravil za nástupovku. Tak je to přesně to, co jsem čekal. Rudy je známý tanečník, takže to tady při nástupu, to tady přesně přitancuje do ringu. Nám to tady rozjede, je to potřeba na ten poslední zápas se pořádně nabudit. Rudy je známý svými nástupami, je to showman a Aplik Muay Thai má spoustu bojovníků, kteří si tyhle ty nástupy užívají. Ty jsi jedním z nich, že? Já teda nejsem od Aplika, ale taky mám rád nástupovky. Ty máš taky rád nástupovky a spíš zpíváš, než že bys tancoval, že? Já jsem takový zpěvecký typ, no. Sweet Caroline, to je prostě moje srdcovka. Chápu, táhám to s tebou vždycky. No a dává si evidentně hodně na čas. Tak, nikoliv nástupovka, ale menší technické problémy. Takzvaně DJ tady na Heroes Gate nás chtěl trošku uvést do varu, takže tady pustil takovou temnější muziku. Tak se těším na ten zápas vlastně o červený pás Vako pro v K1. Dane, co očekáváš na duel? Já ten pás mám doma. A jeden z těch kluků si ho takový skromnej. Rudyho znám dlouho a teďka je z něj výborný fyzioterapeut, takže kdo koho by něco trápilo, můžete se obrátit. A dlouho teďka, myslím, že pracoval, Matouši pracoval v Austrálii, teď se vrátil vlastně a chystá se do toho comebacku, do té bojové scény a už předtím vlastně, než odcestoval, tak to byl velice šikovný kickboxer, thai boxer, vždycky měl rádi ty lokty, klinče. Takže uvidíme, nechme se překvapit, ale myslím si, že... Takže dámy a pánové, zatím by bylo řečeno, že tam trošku problém s nástupovou hudbou, takže tady samozřejmě chápu i Honzu Rudolfa, že chce nastoupit. Přesně tak. To chápu, já bych taky bez svých písničky nikam nešel. Nešel bys nikam, bez kovoučku. Vůbec. V žádném případě leží tady u mixážního pultu. Chápu, na Glory mi tohle zasekli, vlastně kvůli nějakým sprostým slohům. A dali ti jenom písničku. Pak mě to rozhodilo, no, dali mi tam nějakou strašnou vypalovačku vlastně. Tak Dané, musíš mít prostě slušné písničky, koukaj na to je děti, tak víš jak. Je pravda, že na Oktagonu mi to taky vrátili vlastně poprvé, když jsem tam něco poslal. A co jsi měl hezkýho, Dané? Nějakýho DMXe, nějaký takový ty tvrdý rapy. Jsi rozhicovaný hezkýho zápasu. Hecovačky. No jasně. Je to tak. No jaký čekáme zápas teda mezi Matějem Luskou a Honzou Rudolfem, kdo si odnese ten pás? Tak samozřejmě oba dva borci jsou na skvělé úrovni, takže můžeme, já si myslím, že mě teď slyšíte mě? Slyšíme tě, povídej. Jo, dobrá. Oba dva borci jsou na skvělé úrovni a čekáme velmi vyrovnaný duel. Samozřejmě Vlado Jidrány a Pavel Šach nastavili laťku vysoko, ale jelikož jsou chlapci lehčí,
jdou lehčí váhovou kategorii, tak si myslím, že můžeme také čekat velmi dynamický a rychlý zápas. V téhle váze nepadají tolik knockouty, ale ta dynamika tam je. Dynamika tam je a dynamika teda určitě bude. Tak Honza Rudolf už je tady. No a je tady. Na tuto nástupovku se rozhodně vyplatilo počkat. Arena ve Varu a Rudy tradičně v Šiltovce, tak ho známe všichni. Aplik taky, jeho trenér, Aplik Apotauer, který jen tak mimochodem legendou thajského boxu tady u nás. Naposled zápasil před 2 rokama v Lucerně. A teď vede svého svěřence do ringu tady o titul na Heroes Gate. Obrovský sympaťák. Už to bylo řečeno, absolvent Univerzity Karlovy, fakulty tělovýchovy a sportu. Má něco, co já nemám. Má i vzdělání a ještě se umí prát v ringu, takže před tímhletím musím před Pavlem, teda Honzou Rudolfem, smeknout klobouček, protože to není úplně tak jednoduché. Mít zároveň studijní výsledky a zároveň ty sportovní. A své o tom ví i muž, který sedí o jenom pár metrů za náma, Jirka Procházka. A to už je Červený roh, Matěj Nuska za PFC Liberec. O 2 roky starší než jeho dnešní soupeř. Stejně vysocí jsou oba dva borci, 178 cm. Ale Nuska je o něco zkušenější co do zápasu. Mistr České republiky v K1. Přesně tak a profesionální hasič, který 7 let odsloužil také v cizinecké legii. A jako jeho trenér, ikona BFC Liberec, Martin Berka. A dámy a pánové, vzhledem k tomu, že se jedná o titulový zápas, poprosil bych ještě předtím, než představím oba dva borce, tak do středu a poprosím Honzu Žampu, jestli by mohl naživo odspívat hymnu. Díky, takže borci do středu. Děkuju moc. Kde mám stát? Směrem tady asi. Tady je to dobrý. Kde domov můj, kde domov můj, voda hůčí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Honzo Žampa! Dámy a pánové, pojďme dnes naposledy představit oba dva borce. V rohu modrém máme zástupce Aplik Muay Thai Praha, absolventa fakulty tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy. Borce, kterému je 27 let. Dlouhá léta provozuje thajský box pod vedením Jirky Apotauera. Je to vícenásobný vítěz gala večeru v Lucerně, Heroes Gate, Young Games Fight Night. Reprezentant České republiky, účastník mistrovství Evropy IFMA v roce 2016, tuším, a profesionální mistr České republiky Vakopro K1 z roku 2019.
profesionálním ringu, 26 zápasů, 19 vítězství, 6 proher a 1 remíza. Honza Rudy Rudolf! Borec z Liberce, který 7 let sloužil v cizinecké léky, hlavní trenér Martin Berka, zástupce BFC Liberec, je to mistr České republiky K1, dvojnásobný profesionální mistr Francie a držitel profesionálního titulu mistra České republiky Vako Pro K1. Nyní pracuje jako profesionální hasič na svém kontě v profesionálním ringu. 36 zápasů, 29 vítězství a 7 proher. Hatej Nuska! Tak, můžeme jít na to. Fanoušci jsou evidentně připravení. Dane, koho typuješ jako favorita tohoto zápasu? Já se přiznám, že Matěje jsem až tolik neviděl zápasy, takže nechci to tady takhle od oka házet, ale osobně Ruda, jak zaznělo, Matěj měl velký pauzy, což může už v nějakým věku hrát velkou roli. Čeká nás vyvrcholení dnešního turné v podobě titulového souboje na 4 kola po 3 minutách mezi Matějem Nuskou a Honzou Rudolfem. Pojďme na to. Tak Honza Rudolf otvírá kolo předním low kickem, který mírně líznul Matějovu přední nohu. Teď hezky zaúhloval. Hezká přední zadní. Honze Rudolfa. Dneska svazuje do klinče, tam dává koleno. Hezký low kick od Rudolfa. Musím říct, že u Rudyho se mi líbí ta preciznost toho provedení, kdy každý ten pohyb je dělaný přesně tak, jak má. Předvádí velmi technický a kvalitní kickbox. Je tam vidět, když se pasujou, že mají oba dva základy v tom thajském boxu. Škoda, že to nejde s loktama, tadyhle ten zápas. Myslím si, že by to bylo zajímavý. Za Rudolf teď dal hezkou přední zadní. Ale zase hezké koleno od Nusky. Tak tenhle spodek líznul, ale líznul kryt Honzy Rudolfa. A Honza Rudolf posílá zápětí high kick, který taky prověřuje kryt Nusky. A pěkné dva direkty za sebou, přední a zadní, předl Honza Rudolf. Vzájemný přední spodek. Zadní low kick, který Nuska kontruje kolenem. Ty nakročejí Nuskou kolona, ty teda musím říct, že jsou parádní. To umí napáchat velký škody. Tam stačí asi 4-5 kolen a najednou se dýchá v zápase o dost hůř. Nuska tlačí tentokrát. A Honza Rudy musel zahodit. Ale Honza Rudy ukazuje, že je na tom silově velmi dobře, protože Nusku tady hezky v klinči zahodil. Hezký spodek. Tady trenér Aplik radí svému svěřenci, aby dal další kombinaci. Teď se krásně povedla Rudymu přední zadní a s Nuskou to lehce zatřáslo, ale je zpátky v zápase. Vidíme, jak Rudy využije toho krásný round. Teď ale zase kontruje Nuska. Martin Berka tady radí svému svěřencevi, aby zavřel kombo zadním high kickem, že tam je Rudy odevřený. A máme závěrečných 10, které se snaží ovládnout Nuska kolenem, ale to se nepodařilo. Honza Rudolf dává přední zadní a Nuska podškobr to zakop. Rudolf ještě zavírá kolo krásným spotkem. První kolo zatím tady pro Rudyho. Taky si myslím. Byl to dobrý výkon, dokázal skutečně přečíst soupeře. A
Je vidět, že kluci nechtějí po předchozím zápase zůstat pozadu a zatím to vypadá, že se zadaří. Rudimu v zápase hodně vycházejí ty rovné údery, přední, zadní tam několikrát dopadla. Zase Nuska výborně zavírá ty klinče tím kolenem naskočeným, což už Dan říkal, že výborně funguje. Tam ty kolena ještě zajímavě nakračuje, že vlastně do poslední chvíle není moc zřetelně vidět, který to koleno tam půjde. Tady vidíme, před malou chvíli jsme viděli, jak Honza Rudolf hezky trefil tím předním, zadním. V rohu mu je i Michal Zub Novotný, který ho připravuje po boxerské stránce a dnes bude za mě spokojený. No, to ještě uvidíme. Tak, Anuska tam hezky chytil kop, ale použil zakázanou techniku, protože po chycení kopu smí dát bojovník pouze jeden úder a Anuska tam šel hned víc. Kombinace spodku a háku. No, Nuska se nám probral do druhého kola a začátek druhého kola je více aktivnější. Honza tady opět zaúřadoval velmi pěkně těmi rovnými. Martin Berka radí svému svěřenci, aby zajel zadním kontrem do Honzy Rudolfa. Opět hezké koleno. Rudy tam ještě poslal takový sporeček. Proč ne? Přední, zadní hezká od Rudyho. Opět pravá hezky od Rudyho. A koleno. A ty kolena na střídačku, jeden, druhý, to je vytříbená technika. Rudy má parádní ten dvoják, udrží ty útoky kontrolovaně. Hezký spodek. Hezký round kick od druhého. A zavřené koleno panem Nuskou. A Rudy ale... Oplácí stejnou minci i Rudy. Dávám ochutnat stejné medicíny, protože asi si řekl, tak když ty kolena bolí mě, tak soupeře budou bolet taky. Hezká puška od Honzy Rudolfa. Tvrdé koleno, ale už po zastavení toho souboje. Rozhodčí dává možnost vynechnutí panu Nuskovi, ale Nuska v žádném případě žádnou pauzu nechce. Nuska hezky zachytává ty kopy Honzy Rudolfa a přesto se snaží kontrolovat. Vzájemný levý hák. Ten znovu koleno do žeber Matěje Nusky. Je krásné sledovat, jak jsou oba dva uvolnění a dynamičtí a rychlí. Myslím si, že divák a fanoušek K1 tohleto určitě může ocenit. Krásná zadní od Nusky. Rudolf trefil přední, ale zadní rukou už přestává došahovat na svého soupeře. Nuska hezky kontroluje zadní direkt. Je vidět na tváři Nuskovi, že sem tam nějaké ty direkty od Rudolfa dopadají právě jako teď, ale zase hezky vrací. Nuska našel lek na Honzu Rudolfa tím, že zkracuje tu vzdálenost na tu střední, kde dává krátké údery, které Honza Rudolf inkasuje. Matěj potom v prvním kole přistoupil na hru Honzy Rudolfa a zatím mu to vychází. To druhé kolo bylo mnohem vyrovnanější. Taky si myslím, že zápas v prvním kole byl lepší Honza Rudolf, ale v druhém kole tady se popravdě přiznám, tady bych dal klidně i remízu. Je to vyrovnaný, zase nezávidíme rozhodčím, ale Nuska ukazuje, že je opravdu tvrďák. Není to žádný vyskákaný kickboxer. Je vidět, že ty levý háky na blízko Nuskovi fungují. A sem tam, když Rudy rozjede tu kombinaci, tak Nuska to zakontruje. Tady je záběr na Rudyho fanklub. Kotel takzvaný. Přesně tak, kotel, který tady má
hlasitou podporu publiku. A zápas začal hezkou přední zadní od Honzy Rudolfa, ale Nuska opět vrací levým hákem a později levým spotkem. Tady ale Rudy zatancoval a Honza Rudolf je v problémech a troufám si říct, že by mohl být i počítaný. Nuska trefuje, Honza Rudolf podškrt a Honza Rudy. Honza Rudolf je právě teď v kritických momentech. A Matěj samozřejmě cítí krev a půjde do toho naplno. A on zase pokouší přežít. Honza to hezky svazuje, protože v tu chvíli vám nic jiného nezbývá. Matěj Nuska hezky trefuje. Ale Honza Rudolf hezký sporek dává. V zápětí ale dostává zase koleno. Tak, Martin Berka křičí na svého svěřence levý direkt, pravý hák, že to na Rudolfa bude fungovat. Evidentně chtějí jít po ukončení. Honza Rudolf to má evidentně dost. Hezky, ale rozdejchal to. A Rudolf teď ale zase hezká přední zadní. Hezký spodek od Matěje. Tak, tvrdý round od Rudyho. Teď ale minul a Nuska zkracuje vzdálenost a je přesně tam, kde potřebuje být. Krásné koleno od Nusky. Trenéři ukazují, pojď. Teď je to ono. Honza Rudolf v třetím kole, zdá se mi ale, že fyzicky mírně odpadá. A Nuska je na tom fyzicky o něco líp. No, potom se nám tady zatancoval, tak určitě. A už je to jasné, Matěj Nuska se rozjel. To je to, co mu chybilo v tom prvním kole. Teď má jednoznačně navrch. A Honzovi těžkou nohy. Už tam není tak lehký. Není na té dlouhé vzdálenosti, která by mu vyhovovala a Nuska to výborně zkracuje. Zároveň těmi klinči podle mě Honzu Rudolfa velmi utavil. A do toho, když tam pak padnul, klinčích, přesně tak. A do toho, když tam pak padnul ten tvrdý udor, tak Honza možná na chvíli zapomněl chvíli dýchat a tím pádem se daleko víc zakyselil. Hezký spodek, ale zápětí Honza Rudolf dává hezký pravý hák. Teď zase Honza uderuje. Krása. Třetí kolo za náma, třetí kolo, které jde pro Matěje Nusku a... Aplik odnáší Honzu Rudolfa do rohu, kde mu rychle dává instrukce. Já to zatím vidím remíza vydané. Zatím jo, přesně tak. První kolo Honza Rudolf, druhé kolo remíza a třetí Matěj. Kolo Matěj. Třetí jasně za Matějem a tohle odnesení do rohu to úplně nesnáším. To se mi stalo taky, nevím, jestli si to ten trenér v tu chvíli uvědomí, ale on vám také stáhne vlastně hrudník, plíce, jak vás zvedne plnou silou a není to podle mě nic užitečného. Dané, akorát ty na rozdíl od Honzy Rudolfa chodíš vyšší váhovou kategorii, tak by mě zajímalo, kdo tě zvedal. Hele, Machajda ten zvedne každýho. To je pravda, Petr Macháček to je takový lidský špatný. Jedno mě teda tak profackoval, že jsem myslel, že mě budou počítat v té pauze. A fungovalo to? Probralo tě to? Probralo mě to, ale... Vyhrál jsi? Vyhrál jsem, ale bylo to fakt nepříjemné. No, takže... Zdravíme pana Macháčka. Pana Macháčka zdravíme. Každopádně Matěj Nuska teda mě překvapuje. Jak se rozjel? Chytá slinu, přijde mi v lepší kondici a ty jeho nabitý kolena, nabitý údery jsou... Za Rudolf, ale hezky začíná zadní rovnou. Nuska teď dává údery do ramene. Matěj Berka tady křičí na Nusku, že tohle to je naše hra, ale Honza Rudolf se probudil. Nádherná boxerská výměna. A Honza Rudolf o trochu více trefuje svého soupeře. Dostáváme přesně to, co jsme chtěli. Rudy zpátky a uvidíme čtvrté kolo, které nám určitě rozhodne tenhle souboj. A teď nám malé bobaborci vypadli z ringu. Naštěstí ringový rozhodčí situaci zachránil a můžeme jít dál. Honza Rudolf výborně zakončuje kombinaci low kickem.
Výborně, tak teď ta tvrdá zadní od Honzy Rudolfa dopadla přesně tam, kam měla, tam, kam chtěl, aby dopadla. Hezky si odkopnul push kickem. Spotky a low kick. Je vidět, že ta damage na Matěji Nuskovi je znát, protože už tam teče červená krev, oko modrá. A Honza Rudolf ví, že musí těmi rovnými rozjet tu kombinaci, případně zavřít nějakým kolenem nebo zvedákem hákem. Tak tohle ale... Tohle byl čistý úder tvrdý od Matě a... Matěj Nuska teď výborně trefuje ten přední zvedák. Tak, dámy a pánové, tohle to je zápas par excellence. Kluci bojují spolu a zároveň bojují o zápas večera s Vladem. Tam přilítl ten zvedák. To je šílené. Napravdu Rudyho. A poslední minuta posledního čtvrtého kola. Tady už se moc netaktizuje, tady už se jde přes ránu. Tady už je válka. Honza Rudolf inkasuje koleno, ale nepřestává s tlakem. Vůle. Teď se borci vzájemně srazili kolenem, to určitě není nic milého, ale je pravda, že v tom adrenalinu a zápalu boje to možná ani necítí. Nádhera. Tohle je opravdu vystupňovaný tempo. A Honza Rudolf ale hezky přebral, po tom, co inkasoval pravý hák. Honza si stěpnul závěr tohle kola, chce si ho urvat na svoji stranu. A dost možná se to i povedlo. Já si myslím, že zápas par excellence a za mě bych mírně favorizoval vítězství Honzy Rudolfa, protože v tom třetím kole se mi zdál opět o trošku přesnější a teda klobouk dolů, že se dokázal takhle vrátit do zápasu. Já tohle na extra round nevidím. Takže... Otázka bude, jak budou bodovat rozhodčí to třetí kolo, protože tam v tom třetím kole opravdu razantně Matěj vedl a... A nedošlo k tomu počítání, to by... Nedošlo k počítání, to je pravda, počítání automaticky bod dolů. Nicméně rozhodčí může dát 10-8 i tak. Pro velkou převahu i tak, ale až takhle bychom to neviděli. Takže necháme se překvapit, nicméně extra round je možný a asi by se nemohla ani jedna strana zlobit. Martin Berka sundává svému bojovníkovi rukavice, takže BFC Liberec už asi ze třetím kole nepočítají. Ale to se rukavici bude muset zavázat, protože máme tady extra round. Ty krása, no. Fotografka Lenka Bartáková tady na mě ukazuje, že já to říkala. Bude extra round. No a proč ne, přídavek? I tohle byl moc hezký zápas zatím, stejně jako ten předchozí. Takže dostaneme myslím maximum si, že by, možného. Mě by zajímala nějaká anketa, kde by se hlasovalo mezi tím, jestli byl lepší zápas Pavel Šach s Vladem Jindránem nebo Honza Rudolf proti Nuskovi. A to je tvoje chvíle na Instagramu. Takhle se chytá dosah, Matuško. To je pravda. Po zápase dáme anketu u mě na profilu Matu Slavistor, takže kdo by se chtěl připojit do hlasování. Hezky si zpřihřál políčičku. Můžete dát follow a zjistit, jak to diváci viděli lépe. Dáme, ty nějakou svoji anketu chystáš na svém Instagramu? Já to nechám na Matoušovi, ale follow mi můžete dát taky, samozřejmě. Musíš říct ten název toho svého Instagramu. Daniel Škvor typu. Něco podobného. Něco podobného tam je. Je vidět, že obom borcům se úplně do extranu nechce, protože to třetí kolo bylo fyzicky tak náročné, že... Ale Honza Rudolf se usmál, OK, jdeme na to. On
Honza Rudolf je takový adoptovaný syn Aplika. Aplik si ho piplá od úplně utlých let. A jak to dopadne dnes, jak to dopadne, tak mu určitě dělá radost. Přesně tak a borci vypadají, že jsou připraveni užít si extra round. Absolutní vrcholení dnešního turnaje a poslední 3 minuty boje. Martin Berka tady na Matěje Nusku křičí, ať zkrátí tu vzdálenost, že tohle je vzdálenost Honzy Rudolfa. A má pravdu, protože Honza Rudolf z té dálky je prostě nebezpečnější těma rovnýma. Honza to tam hezky z dálky vypaluje těma předníma direktama, ten přední džep tam prochází. Ale teď krásný spodek. Brutální spodek. Nicméně Ruda furt boduje. Je to jeden úder za 10 úderů. Jak to tak vidím, že Honza Rudolf dává více úderů, ale Matěj Nuska je zase ten, co dává ty tvrdší údery. Tady pozor, tenhle round kick, ten se bodově určitě počítá, i když byl zachycen. No, Matěj Nuska teď v klinči obdaroval Honzu Rudolfa hezkým kolenem. Nádherná výměna. Popravdě v těchto těch výměnách ani nevidím, který trefuje víc, protože oba dva borci si takzvaně nic nedarují. A ta červená skvrna na levém stehni od Matěje Nusky se zvětšuje. Těch low kicků tam dopadlo opravdu hodně. Je to velmi vyrovnaný. Nádherná pravá. Tohle je Rudy práce. Pro diváky informace, že může být i další extra round podle pravidel, což už by teda si borci asi nepřáli. Ale tady Honza Rudolf trefuje hezky. Ta zadní rovná, nebo takový takzvaný zadní cross, tam dopadá, Dane. Hezky. A ještě zavřené spodkem. Aplik tady dává pokyn, aby hezky zakopal nádherné koleno na hlavu. 30 sekund závěr, za mě Ruda zatím lehce boduje. Uvidíme, co u těch budových bude to zrnko k tomu, aby jeden z nich vyhrál, protože Nuska je tvrdší, ale Honza Rudolf zase dává víc. Hezky. Tak tohle byla kombinace pro Rudolfa. Poslední 10 vteřin, tohle pro Rusku. Puška. Nádhera. Wow, nádhera. Nádherný souboj. Tady teda roh Matěje se nechává uníst, ale já to vidím teda... Ukazují tady na sebe s Aplikem. Ne, to je naše. Já to vidím pro Rudolfa, jak vy. Já si myslím, že Honza Rudolf dával více úderů. Teď otázka, co... Více úderů, ten těch závěrečných 30 sekund, tam bylo několik spotků tvrdých háků. Ty byly tvrdý. Jsem tam zavřeli koleno. Nuska tam do většině úderů, když se tady pustíme. Tady ale zase hezky vidíme, jak podkopl Honzu Rudolfa, Matěj Nuska. Ale Honza Rudolf, tyhle ty zadní krosy mu tam fungovaly. Tohle to byl čistá práce. Tady Ruda opět přebral, tohle byly ty poslední, koukáme na ty poslední 2-3 výměny. Tady ten puškik se taky počítá, když podklous. Takzvaně se o Matěje Nusku zachytil, takže nespadl. Známe vítěze a toho vyhlásí, respektive pás předá tento muž, Jiří B.E.P. Procházka. Který už brzy půjde v souboji o titul UFC. Jak to viděli? Červený roh střed. Máme tady velmi těsný výsek. 2-1 na body. Vítězí borec v rohu červeném. Tak
Radost jde do Liberce. Potlesky pro Honzu Rudio Rudolfa. Ceny předává Jirka Procházka, Vanžele Toušovi a Kutilovi. Tak, myslím si, že se nemůže ani jeden z borců za výsledek zlobit. Bylo to opravdu vyrovnané. Klidně mohl být pátý kolo. Teda šesté kolo klidně mohlo být. V pravidlech to je, pravidla to umožňují. Každopádně měli jsme krásný závěr, lepší jsme si ani nemohli přát. Dva zápasy o titul, dvakrát extra round a fantastická podívaná. Zápasy určitě splnily očekávání, zejména ty titulové, takhle by to mělo vypadat. Byly to opravdu zápasy na úrovni. Velká kvalita v obou těch soubojích, ale nejen v nich, samozřejmě i ty duely, které jsme viděli začátkem celého turné, měli svoji kvalitu od mladých borců, to jsme rádi. Musíme pochválit, no, Láďu Kutila a Pavla Touše, že poskládali dnešní gala večer Heroes Gate velmi dobře a my jakožto komentátoři jsme se mohli bavit těmito výkonami, co všichni tady bojovníci předvedli. A no, věříme, že jste se bavili i vy celým turnajem Heroes Gate 25. Určitě se to povedlo, žádný ze zápasů nebyl utahaný, všechno bylo aktivní, akční. Poprosil Matěj Rusku. Že Matěj, titul doma, jakou máš představu nebo co ještě máš plánu pro letošní rok, nabídka na nějaký zápas? Pro letošní rok zatím není žádná nabídka. Já bych každopádně chtěl moc poděkovat soupeři, který byl výborný, tvrdý, klobouk dolů. Takže si opravdu vážím tohle pásu, že pro mě to má váhu a není to nic laciného získat. Takže to jsem rád, protože já mám taky Honzu moc rád a znám ho letá zrovna jako tebe, protože jste férový borci a vždycky váš zápas nebo vás sleduju po leta. A konec konců spolu jsme nějaký turné objeli, takže skutečně vás mám pod kůží. Ještě mi řekni, ta tvoje legionářská cesta už skončila definitivně? Legionářská cesta skončila před dvouma rokama, ale tak nějak nechávám doznít ty poslední vlny. Takže nástup je vždycky s písničkou Control Vět. Je mi to úplně jasný, protože legionář je prostě pod kůží a legionář je prostě de facto jako forever na pořád. Teďka pracuješ jako co? Teďka pracuji jako profesionální hasič v Liberci a prozatím tam zůstanu. Takže to je úplně báječný, takže my ti můžeme jenom popřát, ať se ti daří a doufám, že uvidíme ještě řadu takových fightů, protože ty jsi ročník 91, takže ti je 30 let, takže myslím, že ještě x let můžeš zápasit. Teď jsi viděl Vlada Jidráne, moje 39, takže 10 let úplně klidně. Je to tak, je to tak. Takže díky, dámy a pánové, to byl Matěj Nuska.